Bar slaví 10. narozeniny. Přijď s námi oslavit 10 let divokých mejdanů. Ve čtvrtek 25. září pořádáme party desetiletí. Známí DJs, živé kapely Fever a Skleróza, havajské tanečnice a plážové krásky. Aloha tě baví už 10 let. Ve čtvrtek 25. září v Aloha Baru Dušní 11, Praha 1. Více informací na Facebooku Aloha Wave Lounge nebo alohapraha.cz.